Vítejte, přátelé, zdravím vás všechny, ty, kteří nás teď sledujete přes facebookové rozhraní Kvantuj.cz i vás, kteří jste tu teď se mnou v propojení aplikace GoToMeeting. Všem nám přeji, abychom si dnešní meditaci velmi užili, protože dnes se přihlásila meditace absolutního zdraví, a sice v přímém propojení s rekonektivním léčením. Rekonektivní frekvence jsou tady s námi už po 14. Nicméně tentokrát se přímo zařadí do meditace. To znamená, že nebudeme plynule po meditaci pokračovat rekonektivním léčením, ale rekonektivní léčení proběhne přímo jako součást dnešní meditace absolutního zdraví. Dáme si zase chviličku na to, abyste se všichni mohli dopřihlásit a v klidu se usadit, udělat si pohodlí a naladit se na dnešní meditativní pohodu. A než se tak stane, tak pro ty z vás, kteří už jste tady a jste tady i noví, tak vítejte mezi námi, kteří se scházíme pravidelně, řekněme někde od konce března tohoto roku. A jenom představím se vám všem, kteří jste tu noví. Moje jméno je Alena Campíková a s velikou radostí a vděčností vás dnešní meditací provedu. Absolutní zdraví. Dá se říci, že v kvantovém poli nebo v tom velkém energetickém poli existuje tělo, které disponuje zcela jednoznačnou matricí absolutního zdraví. Absolutní zdraví můžeme chápat jako soubor. Jaksi, malý moment, teď se hlásí informace z kvantového pole, takže si na ní počkáme a já ji potom velmi ráda přetlumočím, protože kvantové pole má k nám něco na téma absolutního zdraví. Absolutní zdraví je rovnováha mezi všemi aspekty našeho života. Hovoříme-li o všech aspektech, tak si pojďme říci alespoň ty základní, kterými jsou vztahy, práce, peníze, samozřejmě naše zdraví, tělo, ego, emoce, naše mysl, naše duchovní podstata, která za to, že se naše tělo hýbe, že díky tomu se můžeme dívat na svět, můžeme poslouchat zvuky, můžeme přijímat jídlo, máme chuťové vjemy, máme k dispozici všechny smysly. A absolutní zdraví je rovnováha mezi všemi těmito aspekty. Dá se říci, že rovnováha není jaksi statický bod. A nezdaleka se vyskytuje ve svém středu. I když vyskytuje se ten bod ve středu té rovnováhy, nicméně i rovnováha může měnit jaksi svoji pozici. Ale to už je téma, které jsme třeba teďka ladili v rámci kvantové akademie, jejíž já jsem tvůrkyní a součástí je kvantová anatomie dnes už 1 až 5 a potom také kvantové kurzy 1 a 2. Mimochodem, kvantová akademie pro začátečníky začíná 26. ledna příštího roku. Je vypsaná na webových stránkách Kvantuj.cz i na Facebooku, takže se na to můžete podívat. Ještě se tu hlásí další informace k dnešní meditaci. Tak, určitě se dneska propojíme také s vlastní léčivou silou, protože my jsme nevyčerpatelným zdrojem zdraví, takže my si dneska dopřejeme napojit se právě na tento nevyčerpatelný zdroj zdraví a dopřejeme si aktivaci tohoto zdroje. Také se propojíme s tím tělem, které si můžeme představit nebo ho můžeme vnímat jako určitou předlohu v energetickém poli. A to tělo, jeho buňky, má v sobě
matrici absolutního zdraví. Takže dneska nás čekají velmi nové zážitky a musím říct, že já se na ně velmi těším, protože kvantové pole se mnou opět hraje tu obvyklou hru, že meditaci budu odříkávat teď v přímém přenosu online, napojena právě na kvantové pole. Pojďme se teď pomalu začít usazovat, uvelebovat, protože vnímám, že se hlásí rekonektivní léčení, které vrací naše buňky do rovnováhy. Vidíte, že rovnováha je určitě tématem absolutního zdraví. Buňky se díky rekonektivním frekvencím rozpomínají na svůj stav zdraví, na svůj stav absolutního zdraví v jeho trvale udržitelné podobě. To znamená, že jedna věc je dojít ke svému absolutnímu zdraví a druhá věc je potom to zdraví udržovat v právě té trvalé podobě, která vede k minimálně k dlouhověkosti. Ona vede i dál, ale to už je zase jiné téma. Vidím, že se pomalu přihlašování... Ano, vidím, že se začíná přihlašování jaksi ustálovat, uklidňovat, takže počítám s tím, že už máte pomalu pohodlí, tak jak jsme zvyklí. A vy, co jste tu noví, tak se pohodlně posaďte nebo si pohodlně lehněte. Dnešní meditace nemá předpis toho, jestli máme prožít meditaci v leže nebo v sedě, takže je to na vás, jaké pohodlí je pro vaše tělo teď to ideální, tak si ho dopřejte, protože do meditace vstoupíme prostřednictvím meditace srdce a poté bude následovat ona meditace absolutního zdraví podpořená rekonektivním léčením. No a jak se to celé poskládá, to uvidíme, až se to stane. Ještě než se to stane, tak vám ještě chci říct jednu věc, kterou jsem se rozhodla zrealizovat. A už jsem ji, vlastně jsem ji ještě nikdy úplně takhle naplno neudělala. Nastal čas, abych se s vámi podělila o můj příběh. Takže na facebookových stránkách kvantuj.cz a počítám, že i newsletterem jednotlivé části pošlu, se začne objevovat můj příběh v té jaksi, dá se říci, syrové podobě, tak jak se stal, protože nezdaleka všichni víte, že jsem před 25 lety přestala vidět a potom, řekněme, před 13 lety jsem přestala chodit. A na základě práce se svým mentálním nastavením jsem znovu prozřela, a to opravdu tak, že prozřela. A vidím dobře. A poté, co jsem nevyslyšela, jak si ty signály, a jela jsem vlastně ve svém životě v nějakém nastavení, tak se dostavilo to, že jsem přestala chodit. A i to jsem si díky práci se svými mentálními vzorci a vlastně pohybem v kvantovém poli, dá se říct, opravila. Já to celé sepíšu a ráda se s vámi podělím, protože už je na to ten správný čas. A teď se pojďme věnovat dnešní meditaci absolutního zdraví a s mým příběhem, jak jste teď mohli slyšet, to velmi úzce souvisí. Udělejte si tedy, přátelé, maximální možné pohodlí. S nádechem a výdechem zavíráme oči a vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami. S dalším nádechem a výdechem necháváme myšlenky volně plynout hlavou.
Nyní se stáváme pozorovateli svých myšlenek. S dalším nádechem a výdechem pokládáme svoji pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce. Nyní se svojí pozorností pomaličku, polehoučku přesouváme do prostoru pod naší dlaní a zaměřujeme se přímo do svého srdce. Teď se nacházíme v prostoru pod naší dlaní, přímo v prostoru našeho srdce. Všechno to, co se tam nyní odehrává, všechno to, co nyní prožíváme, je projevením a vyjádřením našeho srdce tady a teď. Nyní se napojíme na proud nejvyšší radosti prostřednictvím otázky, která zazní třikrát. První odpověď, která přichází do tří vteřin, je ta správná. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší radostí tady a teď. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší radostí tady a teď. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší radostí tady a teď.
Nyní přicházejí do našeho prostoru rekonektivní frekvence a započíná rekonektivní léčení celého našeho těla, naší mysli a všech dalších aspektů našeho života. Proces léčení započal právě teď. Rekonektivní léčení probíhá po celou dobu dnešního setkání, po celou dobu dnešní meditace. Nyní se prosím zaměřme na pocit, vjem či obraz našeho těla, které můžeme vidět či vnímat před sebou. Toto tělo přichází z kvantového energetického pole a vykazuje všechny známky absolutního zdraví. Chvíličku můžeme vnímat, jaké to je, když tu máme své absolutně zdravé tělo. Když je nám tak na blízku. Chytíme se teď spolu za ruce. Nyní přistupujeme blíž a blíž. Jsme už tak blízko, že se můžeme obejmout. Nyní si dopřáváme obětí se svým absolutně zdravým tělem. Postupně vnímáme, že se stáváme jedním. Že splýváme a vplýváme s naším absolutně zdravým tělem a stáváme se jím. Jaký je to pocit mít absolutně zdravé tělo? Aha, co je tam nově nebo jinak? Vstupme teď prosím svojí pozorností znovu do svého srdce. Do srdce našeho absolutně zdravého těla. Jak se má srdce v absolutně zdravém těle?
Vezměte teď své srdce za ruku a projděte se s ním na návštěvu ke své duši, která sídlí za hrudní kostí. Můžete i ruku, kterou máte na hrudi, posunout do svého středu tak, abyste podpořili pozorností ten prostor, kde energie, které říkáme duše nebo duchovní podstata, kde sídlí a bydlí. Vydejte se teď se svým srdcem na procházku k duši, která zrovna tak jako srdce i teď sídlí v absolutně zdravém těle. Duše své hosty vřele vítá. Poslouchejte nebo vnímejte, co sdílí se svým srdíčkem, jaké to pro ní je vyskytovat se v absolutně zdravém těle. V takovém těle, které zajišťuje dlouhověkost, trvale udržitelné zdraví. Nechte vaše srdce a vaší duši, ať si o tom popovídají. Naslouchejte. Po celou tu dobu stále působí rekonektivní frekvence, které velmi podporují stav absolutního trvale udržitelného zdraví a napomáhají buňkám vracet se do rovnováhy. Znovu si jenom zvědomte pozornost, kterou máte v prostoru, kde sídlí naše duše, neboli ve středu hrudi. Vemte srdce a duši za ruku a vydejte se teď na procházku do své mysli, do své hlavy. Pojďte se společně podívat, jak se má mysl v absolutně zdravém těle. Zaměřte teď pozornost do své mysli a dopřejte si přivítání. Naslouchejte, co si sděluje mysl, srdce a duše na téma, jak se máme v absolutně zdravém těle. Co je tady pro nás nové? Jak to všechno běží bez úsilí? Jak to všechno proudí a plyne? Jak krev ševelí v cévách? Jak elektrické vzruchy přeskakují radostně po nervových vláknech? Jak vládne radost, harmonie, na druhou stranu rovnováha a klid? Poté, co jste se přivítali ve své mysli se srdcem a duší, tak mysl dává pokyn k tomu, že vás zve do speciální místnosti. V té speciální místnosti je na krásně vyřezávaném stole naprosto originální vypínač.
ani ne tak vypínač jako zapínač, aktivátor. Jeho stisknutím zaktivujete duši, hmoty vašeho absolutně zdravého těla. Zaktivujete vědomí absolutně zdravého těla. Připravte se. Sahněte po zapínači a stiskněte jej teď. Od hlavy směrem dolů po celém těle se šíří vlna aktivace duše vašeho absolutně zdravého těla. Hmota vašeho těla se stává živou, aktivuje se její vědomí. Vše se dává do přirozeného pohybu. Nastává prožitek absolutního zdraví. Mysl, srdce i duše prožívají spolupráci, soulad, naplnění a líbí se jim to. Dopřejme teď srdci a duši, nechť se rozloučí s myslí. A ruku v ruce se vydají zase na cestu zpět, každá na své místo. Duše zůstává ve svém příbytku za hrudní kostí a srdce se vrací na levou stranu hrudi, tam, kde je mu nejlépe. Tělo je blažené, protože i to je součástí této spolupráce. Líbí se mu to. Pojďme teď ještě na chvilku zaměřit pozornost do svého srdce a dopřát svému tělu několik hlubokých, ale na druhou stranu přirozených nádechů a výdechů.
S dalším nádechem a výdechem se s námi pomalu loučí rekonektivní frekvence, které velmi podporovaly napojení na naše absolutně zdravé tělo. My si pomalu můžeme uvědomovat tělo, které se nachází v prostoru, kde se teď spojujeme s dnešní meditací. Možná můžeme trochu zahýbat nohama nebo se lehce zavlnit, pohnout dlaní, možná hlavou. A s dalším nádechem a výdechem otevíráme oči a vnímáme realitu pohledem svého absolutního zdraví. S dalším nádechem a výdechem sundáváme ruku z hrudi a v propojení se svým absolutním zdravím a se zaktivovaným vědomím svého zdravého těla zůstáváme tak dlouho, dokud je nám to příjemné. Vidím, přátelé, že dnes nás je tu dohromady společně bezmála 90. A to už je veliká síla toho, co jsme dnes udělali pro sebe a nejenom pro sebe. Protože cokoliv změníme ve svém energetickém nastavení, tak působí na 7 generací, které jsou za námi, 7 generací, které jsou před námi, tedy naše děti, vnoučata a další, které přijdou. A kolem nás to pole působí na 100 lidí, kteří jsou s námi v nějakém blížším kontaktu, ať už to jsou přátelé, kolegové v práci a tak dále, a tak dále. Určitě tato meditace zůstává jako všechny předtím nahraná na Facebooku Kvantuj.cz, dále potom k využití na YouTube kanále Kvantuj.cz, kde jsou jako na Facebooku zase nahrané všechny meditace od toho konce března. Nově je postupně ještě zveřejním na webových stránkách Kvantuj.cz, aby byly opravdu do jaksi k využití široké veřejnosti. A chci vás požádat o to, že když vidíte, že je meditace, sdílejte to dál svým přátelům, ať je nám všem co nejvíc, co nejlépe. I newslettery, které přicházejí s těmito veřejnými meditacemi, tak klidně přeposílejte dál. Jakmile jsou to informace pro širší veřejnost, tak to prostě dělejte. Čím víc nás je v prostoru klidu, tím víc posíláme takzvané dobré dojmy a přetváříme kolektivní vědomí, které je stále plné teď spíš nervozity než strachu a napětí. Zítra finalizujeme s druhou skupinou začátečníků, zvaných prvňáků, Kvantovou akademii před prázdninami. Tím končíme vlastně tu první třídu, takže nás čekají vánoční prázdniny. V pondělí potom má Kvantová akademie vánoční večírek a všichni jste, kdo jste jí součástí, obdrželi pozvánky. A meditace proběhne příští středu a tento rok plánovaná veřejná meditace je poslední, protože, jak říkám, jsou prázdniny a nastává i čas dovolené pro Alenu Camplíkovou, aby regenerovala a pracovala i na svém mentálním nastavení, takže tohle to si ráda dopřeju.
Uvidíme, co se stane mezi svátky, jestli přijde nějaký požadavek z kvantového pole, že máme mít takzvaně jako neplánovanou meditaci, nebo nějaké rekonektivní léčení třeba na dálku, nebo přijde nějaké kvantování, jakože prostě napíšu, hele, lehněte si, posílám nějaké vlny, nebo tehdy a tehdy, v tolik hodin, je možnost přijímat vlny tohoto typu, tak třeba takového něco nastane, ale to prostě se stane ve chvíli, kdy se to přihlásí. Já vám, přátelé, velice děkuji za dnešní meditaci a za dnešní prožitky. A teď se s vámi loučím tady na Facebooku, takže mějte příjemný večer.